Katastrální úřady resortu Českého úřadu zeměměřického a katastrálního ročně zpracovávají zhruba 1 120 000 záznamů a 700 000 vkladů s průměrným rozsahem 5 stran. Poskládáno vedle sebe to dělá více než 20 hektarů plochy, rozlohu 5x větší než Václavské náměstí v Praze a skoro 25 tun papíru, tedy 5x více, než kolik váží socha svatého Václava na tom též místě. 5 Václavských náměstí s 5 sochami ročně. Každé podání zažije složitou cestu úřadem. Na přepážkách podatelny katastrálního úřadu pro Prahu je průměrně každé necelé 2 minuty přijato 1 podání. V případě návrhu vkladů je počet kopií listin přikládaných k podání o 2 vyšší než počet účastníků. Je založeno řízení a podání putuje k zaplombování a tento stav trvá až do vyřízení žádosti. Podání putuje úřadem a dostává se na příslušný obor, kam náleží. Spisy se přidělují jednotlivým zpracovatelům do oddělení. Ti postupně přidělená podání vyřizují, aktualizuje se budoucí stav katastru, kontroluje se, splatňuje a nakonec se podání vypravují. Účastníkům řízení jsou zaslány listinné smlouvy opatřené vkladovou doložkou. Jedna kopie smlouvy se spisem se založí do archivu, jedna kopie do sbírky listin katastru nemovitostí, která se vede časově prakticky neomezeně. Množství listin, které je potřeba archivovat a zpracovávat v rámci životního cyklu podání, vzrůstá, stejně jako rok od roku stoupá počet podaných žádostí. Dosavadní způsob zpracování jednotlivých podání sebou nese vysoké nároky na organizaci práce a přirozená rizika spojená s lidským faktorem, jakými jsou dovolená či nemoc příslušného zaměstnance. Spis by se mohl zatoulat, poničit nebo zcela ztratit. Každé podání tak procestuje úřadem desítky až stovky metrů, což při zmiňovaném počtu podání dělá více než 1 000 000 kilometrů. To je trojnásobek vzdálenosti mezi Zemí a Měsícem. Ušetřit podáním toto složité a dlouhé putování, eliminovat množství rizik, snížit skladovací nároky, šetřit životní prostředí, to vše je velkou výzvou budoucího fungování úřadu.